Dobrý den, zdraví vás Pavel Tesárek. Vítám vás u 5. videa, ve kterém se tentokrát v programu Word podíváme na vkládání obrázků a clipartů. Clipartem nazýváme obrázek, který je součástí našeho programu Word. Cliparty v nových programech Word jsou také k dispozici v internetových knihovnách a pokud máte tak svůj počítač připojený k internetu, najdete v clipartech i velmi pěkné fotografie, které můžete navíc vyhledávat na základě klíčových slov. Snadno se tak dostanete k obrázkům, které se aktuálně budou hodit k vašemu dokumentu. Dalším typem obrázků, který můžeme vkládat do Wordu, jsou obrázky ze souboru, tedy obrázky, které jste si stáhli do svého počítače, například z internetu nebo fotoaparátu a chcete je následně použít při tvorbě svých dokumentů. Pojďme se teď podívat, jak vložit obrázek typu clipart. V dokumentu klepnete na místo, na které chcete obrázek vložit, a protože chceme něco vkládat, automaticky přejdeme na kartu vložení. Ve skupině Ilustrace je připravené tlačítko pro vkládání clipartů, po jehož stisknutí se nám v pravé části obrazovky zobrazí okno, které čeká na zadání klíčového slova. Zadání slova, na jehož téma chceme obrázek vyhledat. V zadání příkladu je uvedeno, abychom vyhledali obrázek na klíčové slovo dům. Zadám do vyhledávání klíčové slovo, stisknu Enter, případně klávesu hledat a automaticky se mi zobrazí obrázky, které odpovídají zadanému klíčovému slovu. Klepnutím myši na uvedený obrázek se po malé chvilce zobrazí obrázek přímo v mém dokumentu a já už s ním mohu dál začít pracovat. Velmi podobné to bude i při vkládání obrázku ze souboru, tedy obrázku, který mám uložený ve svém počítači. Opět si ve Wordu kliknu myší na místo, kam chci obrázek vložit, přejdu na kartu vložení a stisknu první tlačítko ikonu obrázek ve skupině ilustrací. Word se mě zeptá, odkud budu chtít ze svého počítače obrázek vkládat a vy si tak najdete, na jakém disku a v jaké složce máte obrázek uložen. Obrázek vyberete a stisknete tlačítko vložit umístěné v pravém dolním rohu okna. Obrázek se automaticky vloží do našeho dokumentu a ve chvíli, kdy bude obrázek označen, a platí to pro clipart i obrázek ze souboru, budeme mít nahoře na pásu karet k dispozici kartu Formát. Na této kartě najdeme všechna potřebná tlačítka pro úpravu a formátování našich obrázků. Podívejme se teď na základní úpravy, které při formátování obrázku budeme provádět. Prvním krokem pro jakékoliv formátování a změny obrázku je jeho označení. Obrázek označíte pouhým kliknutím myši a tím automaticky docílíte i zobrazení zmíněné karty Formát, obsahující všechny nástroje pro formátování a úpravu obrázku. Při změně velikosti obrázku budeme využívat ideálně rohová tlačítka, rohové body, které mají tvar kolečka, pomocí kterých můžeme uchopení myši a pohybem velmi snadno docílit změny velikosti našeho obrázku. Zeleným kolečkem umístěným nahoře nad obrázkem můžeme obrázek otočit na požadovaný úhel a v případě potřeby tak například obrázek, který byl focený na šířku, otočit a nastavit ho na výšku. Pro takovéto jednoduché úpravy nepotřebujete tedy žádný externí program, ale změny provedete velmi rychle přímo ve svém Wordu. Karta Formát nabízí pro naše obrázky celou řadu připravených grafických stylů. Jedná se o kombinaci různých typů ohraničení, zrcadlení, vystínování i zmíněného natočení obrázku, které jsme před malou chvílí zkoušeli. Pro zobrazení všech dostupných stylů využijte šipky v okně s nabízenými styly. A potom už pouze díky živému náhledu myší přejíždějme přes jednotlivé nabízené možnosti a podívejme se, jak bude vypadat náš obrázek, pokud se rozhodneme aplikovat zmíněný styl. Jedním z dalších efektů je využívání barevných filtrů a grafických provedení ve skupině Upravit na kartě Formát. A najdete zde možnosti nastavit obrázek do různých filtrů, výplní a můžete tak vytvořit zajímavé fotografie i bez použití externích grafických programů. Jednou z dalších úprav, kterou budeme často s obrázky provádět, je ořez.
Jestliže na vašem obrázku jsou i části, které nechcete zobrazit, můžete obrázek označit a stisknout tlačítko Oříznout, které najdeme v pravé části karty Formát. Po stisknutí tlačítka se rohové body obrázku změní na tvar černých čár a my díky těmto bodům můžeme docílit odříznutí části obrázku, kterou nechceme zobrazovat. Odříznutá část se zobrazí v jiném barevném provedení a po vypnutí tlačítka Oříznout na kartě Formát bude tato část obrázku automaticky skryta. Při úpravě změny velikosti už následně pouze pracujete s oříznutým obrázkem, který jste si ve Wordu připravili. Jednou z častých věcí, kterou ve Wordu také využíváme, je vložení obrázku přímo do textu. V takovém případě je naším požadavkem, aby se obrázek například zobrazoval v menší velikosti nalevo vedle našich odstavců a text kolem obrázku mohl plynule obtékat. Stoupnu si na místo, na které chci obrázek vložit. Aktuálně můj kurzor bliká před textem Galerie, tedy před prvním slovem našeho odstavce. Využiju kartu vložení, vložím obrázek ze souboru a použiju připravený obrázek, který jsme měli předem uložený ve složce. Obrázek, který se mi vloží, je velký a proto pomocí návodu, který už jsme si zmínili, nastavím menší velikost obrázku. Přestože jsem obrázek zmenšil, text kolem obrázku neobtéká a mně vzniká vedle prázdný prostor, který by vypadal mnohem lépe, kdyby byl právě vyplněný textem. Obtékání obrázku nastavujeme na kartě Formát pod tlačítkem Zalamovat text. Pokud se podívám na jednotlivé možnosti, mohu opět díky živému náhledu vidět, jak budou vypadat jednotlivé varianty obtékání. Nejčastější způsob obtékání, který využíváme, je obtékání typu obdélník, který znamená, že náš obrázek bude obtékán textem kolem dokola. Výsledek obtékání teď máte možnost vidět na svých obrazovkách a já věřím, že vám tyto informace poslouží k zjednodušení práce se svými dokumenty a vkládáním obrázků přímo do textu. Držím vám palce a těším se společně s vámi na další videa.